Je to bezesporu kulturní událost číslo 1 pro Prahu. Pocházím ze sportovní rodiny. Maminka hrála tenis a basket, táta šachy a tenis, takže všechno se točilo kolem sportu a k umění jsem se dostal až v 80. letech, když mě Honza Kukal představil Jiřímu Muchovi. No a tak jsem ho v roce 1981 přivedl k Jirkovi Muchovi na Pražský hrad a on tam byl úplně okouzlen prostě tím dílem Alfonse Muchy. Welcome to our International Poster Center. This is Jack Rennert, and I'm the director of our center. And I welcome you. Please come in. Jack Renner má velkou zásluhu na této sbírce, poněvadž pokaždé, když byl nějaký plakát, který prostě do sbírky patřil nebo se někde objevil, tak se ozval a doporučil mě, jestli ho mám koupit, nemám koupit, za jakou cenu nejvyšší a tak dále. A prostě po Jiřím Muchovi má na této sbírce největší zásluhu. I think it's very appropriate, needless to say, that this collection is exhibited in the Municipal House here in Prague, where Mucha, of course, did some of his fine works in the mayor's hall. And I think that Mucha really, at the end of his life, was returning to his roots, was returning to his country, not to do graphic work, but of course to do the Slav epic. So it's very fitting that this collection should return to his homeland, to the Czech Republic. Ivan Lendl je perfekcionista, velice tvrdý na sebe, velice přísný a podobně taky zakládal tu svoji sbírku, takže se mu podařilo vlastně jako jedinému na světě téměř ukompletovat celou tu sbírku těch barevných litografií. 3 plakáty, které ve sbírce chybí. 2 z nich jsou v muzeu, jenom jeden kousek je Maud Adams v Metropolitánním muzeu v New Yorku. Warnerovy korzety jsou v Hamburku a potom samozřejmě Rudolf Rimmel, který pravděpodobně se nikde nezachoval. Sbírka tenisty Ivana Lendla je jedinečná. Jedinečná v tom, že se zaměřila na určitý okruh, segment Muchovy tvorby, na segment, který je oblíbený, populární a že je důsledná. Já jsem u toho byl, když Jirka ho přesvědčil o tom, že nejdůležitější jsou právě ty plakáty a to nesmíte brát tak, že třeba těch plakátů je třeba 40 nebo 50. Některých ty plakáty nejsou známy na světě ani 3. Jsou některé plakáty, který má jenom Ivan Lendl. My jsme se před pár lety přestěhovali na Floridu a v Connecticut trávíme pouze léta. A bylo mi líto, že ta sbírka tam sedí sama a teďka, když Richard přišel s nápadem ji vystavit v Praze, tak jsem si říkal, že to je fantastický, že prostě ji vystavíme v Praze v kompletní sbírku, místo toho, aby seděla v prázdném baráku, kde jsme málo času a tak jsem velice rád, že se to podaří v Praze. Myslím si, že Ivanovi na mě bylo sympatické to, že jsem opravdu proto měl jakoby zapálení, měl jsem proto asi i prostředky a možnosti, takže to si myslím, že byl jeden z faktů. Myslím, že jsme si taky lidsky trošku padli do oka. Myslím si, že v podstatě ocenil to, že vlastně bych mohl pokračovat v tom jeho, nechci říct to klišovitě jako odkazu, ale v podstatě v pokračování toho příběhu. Jsem strašně rád, že Richard Fuchsa má zájem o Alfonse Muchu a že můžeme spolupracovat na tom, aby sbírka byla ne v oběhu, ale na různých výstavách a že lidé ji mohou zhlédnout, protože si myslím, že je opravdu krásná.